Takže čau tě, já vás zase opětovně vítám, ale z jiného serveru Crazy Gaming. Samozřejmě nevím, jestli to bude i pro veřejnost, mě přizval na jednom streamu a teďka se nacházím na parkouru a jsem velice asi špatný. Já vám tady ukážu všechno, co tady je. Server je fakt nádherný, tamhle je asi Poseidon, akorát já nemám takovou dohlednost, tak abych to nějak nezdržoval, takže je tady store. Je to nastavený, taky tady je dobrý docela ping, na slušný ping, tady máme přírodu, denní odměny, můj resource pack se dokonce i k tomuhle hodí, který není úplně dodělaný a teďka vstoupím do portálu. Takže můžu do normálního světa a nebo do prémiového světa, což já jsem si dal prémiový svět, tak vám ho v rychlosti ukážu, je tady strašně... já jsem jiný. Aha, ok. No tak vám to neukážu. Samozřejmě spawnery se tady nejspíš kupujou a tento týpek se o to stará v podstatě sám, takže chvála jeho. Boha. A já jsem byl někde, je tady pěkný prostředí taky. Jsou tady různý útvary. No, a občas jako i něco ostřejšího je.